se dnes nějak šlechtíš. To víš. Tady máš koši. To je letos nějak smutná. To víš, teď už seš starší pán. Co? Oh, no počkej, no tak vidíš, co děláš. Já ti dám staršího pána. A už jsou zase v sobě. To Jirka tu žávu pokouší. Vy jste oba stejní. Aleno, jediný, děti! Aleno, stávej! Tak co je to tady? Jirko, necháš jí. Už bys mohl mít rozum. Pojď sem, malá, pojď. Co pak ti udělám? Vzalme medvík. Že se nestydíš. Tak ať stává, když máme jít spolu gratulovat. Já na ní čekat nebudu a táta teprve. Tak jí máš dát pokoj. Ty bys taky kvůli tátovi zbořil někdy barák. Alenko, hop! Tak, máma tě hned oblíkne, hm? Komisaři. Dobré jítro, paní Zdenko. Karel už je vzhůru? Už, jen pojďte dál. Mami! Počkej, Alenko, máma se hned vrátí. Mami! Karle, pospěš, jde se mautne. Uh-huh. Vítám vás, pane komisaři, pojďte dál. Karel ještě v koupelně, hned bude hotov. Karle! Dobrý den, Rudolfe. Tak, Karliku, já ti teda přeju, no vždy ty už víš, co ti budu vykládat. A tady jsem ti přines, podívej se. Člověče, ty si děláš takovou škodu. To je nádhera. Viď? Tak ti děkuju, Rudo. Že potvora požene na květ. No, všim si jsi? To je vzácný druh, viď? No, myslím, že bys jich v Brně moc nenašel. Cereus Corine. Corine. Kam pak ho dáme? Semhle, Karličku. Semhle, tak. Ten potřebuje hodně sluníčka a málo vody, víš? Ale pěkně mi rostou, co? Uh-huh. Tadyhle ten si mi dal loni, tadyhle ten k Ježíšku. To je marný. Kaktus, to je nejhezčí dárek. Ale poslouchej, Karlíku, ty odnože se mají uřezávat. Ty bys tam neměl nechat. Já myslím, pane komisaři, že z Karla kaktusáře do smrti neuděláte. No dovol, letos mi nezašel ještě ani jeden. Ale nechte kaktusů a pojďte se na snídek. Ne, děkuju. Já jsem měl na dnešek noční a to se mnou nic není. Koukám, abych už byl v kanafasu. To je škoda. Ale večer přijde, že? To víš, že jo. Tak nashledanou. Nashledanou, Rudolfe. Ale určitě, pane komisaři, já se na to moc těším. A děkuju pěkně. Tak pojďte. Tato, tak já ti přeju všechno nejlepší a podívej se, tadyhle máš, to jsem ti koupil. Jiří Prýma. A jeje, kdo pak to k nám přišel? Pojď, tátovi. Hop. Je, ta byla sladká. Tak Alenko. Co řekneš tátovi? No? No tak, jak jsem tě to učila. Já, malé, koupě. Já stojím. V koutě.
Já vím, čo. Čovat neumím, já chci rodiče. Výborně. Tak ukáž aspoň tátovi, co si mu přinesla, no. Tu máš. Ukáž. No to je krása. Alenko, moc se mi líbí. Aspoň budeš mít na cestách dámskou společnost. Tak pojď, malá. Tak, mami, dej pryč, já pojedu. A dej pozor, ať neporazíš plot. Jen se neboj. Tak, Jirko, pomalu pouštěj spojku a hned přidávej plyn. Tak co, táto, jak mi to dneska šlo? Výborně, Jirko, jen tu spojku pouštěj opatrněji. No jo, když ona je nějaká zadřená. Já vím, nestačí ti nohy, viď? Tak pojď, jedem. Jirko, koukej, ať seš čas doma k obědu, nikde se netoulej. Tak pazdenko. Tatar. Tondo, pojď se s náma svést. Ahoj. Dobrý den. Nazdar. Jsem rád, že mě svezete. Táto, tohle si přece nenecháš líbit. To byla bašta. Tak děkuji pěkně za svezení a naschledanou. Tak kluci, ahoj! Ahoj, táto! Že jsme tu Ameriku ale vzali, viď? Panečku, náš táta ten jezdí, kam se na něj všichni hrabou. A měl jsi ho vidět, když chytal za Židenice, to byly Robinsonády. Člověče, takhle brzo jsem tady v životě nebyl. Vždyť jsme to taky hnali. Jirko, pojď sem. Poslouchej, s tímhle by se mělo něco udělat, ne? Počkej. Dej to sem. Že mu to ale sedí, co? Honem, udělej kozu. Tondo, ještě kousek. No. Tak dělej. Počkej. Že, Tondo, pozor! No tohle si pěkně vypijeme. Nikdo nás neviděl, pojď utečeme. Lasa. Prosím, pane profesore, já jsem přišel do školy první, to je pravda. Ale ta socha už byla rozbitá. Prosím, pan školník mě viděl, on vám to dosvědčí. Sedni si. Tak z vás to nikdo nebyl. A nic tedy o tom nevíte. Prosím, prosím. Mejzel. Prosím, pane profesore, možná, že to udělal někdo z kvarty B. My přece za to nemůžeme, že ta socha stojí vedle naší třídy. Helej, tohle mi nevykládej. Já vás znám. Kdo by to udělal, když ne tercie? Školník. Ticho. Tak na to půjdeme jinak.
Podívejte se, dávám minutu času. Když se nikdo nepřizná, zaplatí to celá třída. Tak prosím, pánové. Tak bude platit celá třída. Hrdinové. Proč jste to neřekli rovnou? Tohle přece nejde. Udělat chybu a nepřiznat se k tomu. Když už jste si s tím pojištěním nevěděli rady, mohli jste přece přijít za mnou, já bych vám poradil. Podívejte se na to, pane přednosto. Snad by se dalo ještě jednat se zajišťovnou. To půjde moc těžko. Kdybyste byli člověče aspoň přišli včas. Víte, že by z tohohle pojišťovna mohla mít ohromnou škodu? Tak pro příště, pánové. Takhle se neutíká před odpovědností. Pane přednosto, vždyť to bylo jen přehlédnutí v tarifu. Já vím. Dejte mi to na stůl, já se pak pokusím to nějak spravit. Halo, nazdar, Garbičko. Nazdar. Tak všechno nejlepší a jak si myslím. Děkuji ti, Václave. Prosím vás, pane kolego, potřebuji znát stav záloh. Pošlete mi stručný jmenný seznam a k tomu zálohy. Ne jen jednotlivě, ale i celkovou sumu, a to pokud možno i hned. Dobře, tak si počkám. Tak gratuluji. Děkuji, pane řediteli. Haló, co říkáte? Ale ne, děkuji, mne zajímá jenom Ostrava. Dárek, děkuji. Haló, 75 tisíc? Děkuji. Poslyšte, kolego, jak jste spokojen s Ostravou v poslední době? No, vzorná filiálka to zrovna není, ale agendu nevedou nejhůř. Stalo se něco, pane řediteli? Prozatím nemohu nic tvrdit. Byl jsem upozorněn na Verbla. Naprosto soukromě ovšem. S tím člověkem se něco děje. Nelíbí se mi to. Tak? No, podívám se po něm. Jedu tam příští týden. Poslyšte, kolego. Měl by tam zajet někdo hned, než bude pozdě. Pošleme Janderu, co říkáte? Proč Janderu, pane řediteli? No, radši bych viděl, kdybyste jel vy, ale nechtěl bych vám zkazit narozeniny. Jistě, že máte nějakou tu oslavu? Ne, pane řediteli. Když je to tak naléhavé, musí soukromí stranou. Víte, je to Verblův rajo, nakonec nesu odpovědnost já. Ne, pane řediteli, pojedu sám. To začíná mi dost. Tobě je všecko jedno. Tvoje pojišťovna, to je to hlavní. Já a děti, my můžeme počkat, že? Prosím tě. Protože je to pravda. Je to o tebe bezohlednost. Co pak jsi jim nemohl říct, aby aspoň na tvoje narozeniny ti dali pokoj? Nedělej scény, Zdenko. Jako bys nevěděla, jak to u nás pojišťovně chodí. To ti to mám pořád vykládat? Na mě brát ohledy nemusíš. Já už jsem si na to zvykla. Ale aspoň k tomu Mautnerovi by si mohl být slušnější. Pozveš si ho na večeři a odjedeš si. Co si ten člověk o tobě pomyslí? Tady máš svačinu. Přece rozumím. No tak, Zdenko. Třeba se ještě večer vrátím. Ale prosím tě, já už to mám vážně dost. Ty ale dovedeš člověku zpříjemnit narozeniny. Jen co je pravda. S Bohem. Thank you.
Dobrý den, pánové. Dobrý den, pane přednosto. Tak co, jak se máme po zprávě? Dobrý den, pane přednosto. Dovolíte? Ne, děkuji vám. Nevyrušujte se. Kde je pan Werbl? Bohužel to momentálně není. Šel někam na intervenci, ale musí to být každou chvíli. Aha, dobrá. Prosím vás, pánové, připravte mi produkční archiv k revizi. Pan Werbl říkal, že se ještě vrátí, ale pokusila bych se ho někde sehnat. Ne, děkuji, není třeba, slečno, však se bez něj obejdeme. Trošinku mi pomůžete a za chvilinku jsme hotovi. Nebude vám vadit, když si sundám kabát? Dovolíte, já vám ho dám na ramínko. Děkuji vám, děkuji. Tak a dáme se do toho. Prosím vás, slečno, připravte mi žurnál a poslední návrhy. Jako obyčejně, však už víte, že? Tady jsou dnešní návrhy, prosím. To je všechno za dnešek, slečno? Ano. To je pěkné. Tady je produkční deník. Děkuji. Budete si přát také výkazy zástupců, pane přednosto? Ovšem, slečno, samozřejmě. Prosím. Ještě list. Dobrý. Plivněte si na ní. Už byste to měl zapotřebí, pane Werbl. Tak co, pane? Kam pak, pane Werbl? Teď, když to máte tolik peněz? Musím už jít. Kolik vám dlužím, pane továrníku? Maličkost. 32 tisíc. Budete si přát potvrzenku? Ale prosím vás, vždyť jsou tu svědci. Už se nějak srovnáme. Poroučím se, pane továrníku. Zdař mu, příteli. Tak jdem dál. Pokud jde o vyplňování pojišťovacích návrhů, ne vždy zcela správnou tarifní prémií. Příčina vězí v nepřesném hodnocení rizika. Jinak jsem shledal agendu v pořádku. Tak, slečno, ještě datum a jsme hotovi. Ale zahřáli, co? Nebylo to tak zlé, pane přednosto. Já mám ráda tempo. Počkejte, slečno. Na tohle nestačíte. Kam to vlastně patří? Semhle. Promiňte, pane přednosto. Nic se nestalo. Víte, že se mi s vámi moc dobře pracovalo? A víte, že mě s vámi taky? Vy si jen podíváte a hned víte, co a jak. A přitom pracujete s takovou chutí. To je radost s vámi dělat. Vám se to líbí? Mm-hmm. A vidíte, najdou se lidi, že mi to ještě vyčítají. Dobrý večer, pane přednosto. A, pan Werbl. Dobrý večer. Pěkně vás vítám v Ostravě.
Kdybych byl tušil. Nevadí, kolego. Už jsme hotovi. Slečna vás výborně zastala. Mám teď rozděláno několik větších kolektivních pojistek, pane přednosto. Člověka by to honili po večerech. To víte, to už patří k našemu řemeslu. A je 9 pryč. To jsme se ale zdrželi. To už asi před půlnocí do Brna nedorazím. Doufám, že jste u nás našel všechno v pořádku, pane přednosto. No, v celku jsem spokojen. Pošlu vám centrální opis protokolu. Prosím vás, nevíte, kde bych tady teď sehnal něco k jídlu? Vy se taky od oběda nic nejedla, víte, slečno? A víte, pane přednosto, že jsem si na to ani nevzpomněla. Jestli vám mohu poradit, pojďte do grilu, to je velmi dobrý podnik. Představte si, stala se mi dnes večer taková nepříjemná věc. Co je? Co pak se stalo? Schořelo mi auto, ten nákladňák, víte? A bohužel není to pojištěné. To je nepříjemné. Prosím vás, nepříjemné. Vy jste mě dojal. Co s tím teď uděláme? To je těžká věc. Snad se to dá nějak zařídit, ne? Přece byste mě nenechal ve štychu. Ale pane továrníku, něco podobného přece na mě nemůžete žádat. Právě to mám z Brna revizi. Pane přednosto, dovolíte? Pan továrník Hájek, pan přednosto Doležal. Těším se. Dobrý večer. Pane přednosto, omluvte mě leskově na okamžik. Vyřídím si tady s panem továrníkem něco obchodního. Prosím. Slečno. Prosím. Podívejte se, pane Werbl, my dva se přece spolu dobře známe, ne? Vy víte dobře, že na mě jste ještě nikdy neprodělal. Taková pojistka pro vás je přece maličkost. A spolu se potom vyrovnáme 50-50. Tak co? A skořilo to úplně? Tak mi napadlo, když jste dnes odpoledne přišel k nám do kanceláře, tak bych si vůbec nebyla pomyslela, že s vámi zažiju tak pěkný večer. Až na to tancování. A já vás varoval. Proč? Mi se s vámi tančí báječně. Já vím, to se tak říká starším pánům, že? Vám se to smějem. Ale víte, kolik už mi je? Já budu hádat, jo? Tak schválně. Kolik byste řekla? 35. A něco k tomu. Rovných 40. Ne, vážně, no to bych neřekla. Zrovna dneska mám narozeniny. Tak to teda gratuluju. Podívejte se, tohle je taky dárek narozeninám. To je roztomilé. Pojďte si ještě zatancovat.
Co nespíš? Mami, vrátí se táta ještě dneska? Já nevím. Asi až ráno. Ještě chvíli počkám. Jirko, ty běž spát. Ráno se ti nebude chtít stávat. Když já bych s ním tolik potřeboval mluvit. Prosím tě. Ty taky bez toho táty nevydržíš ani půl dne. Co pak zase máš? A tomu ty nemůžeš rozumět. To je čistě mužská záležitost. Já vím. Zase nějaká rošťárna, viď? Ale žádná rošťárna. Budu potřebovat peníze. Ještě nevím kolik, ale asi dost. Na co peníze? Tak ho neven s tím. Ale do školy. Taková socha. Císař Augustus, víš? Rozbilo se to a teď se to musí zaplatit. Rozbilo se to. Samoviť. To máš tak. Když on se nikdo nepřiznal, tak to musí zaplatit celá třída. Ale já s tím radši počkám na tátu. Tak já se poroučím, pane přednosto. Ale počkejte, pane Verbel, zavezu vás. Ne, děkuji vám, bydlím tady za rohem, je to párka. Jedu stejně kolem. Ne, neobtěžujte se. Dobrou noc, slečno. Naschledanou. Poroučím se vám, pane přednosto. Tak dobrou noc, pane. Dobrou noc. Tak s ním zavez aspoň vás. Když budete tak laskav. Tak co, ospalá? Vůbec ne. Ale zima je mi trošku. Je to teď lepší? Mhm. To tady budeme takhle stát? Tak kudy? Já nevím, kde bydlíte. To už musím domů. Mně se to tak líbilo. Pojďme si ještě někam sednout, ne? Když máte ty narozeniny. To by se mělo. Ale kam? Já bych věděla. Tak jede. Ale je to kousek za Ostravou? Nevadí, když mám ty narozeniny. Prosím tě, pospěš si, nebo to zmeškáme. Hned to bude, Karlíčku. Kolik je hodin? Už bude půl osmé. Jdu napřed dolů zaplatit účet a pak počkám ve voze. Ano, drahoušku. Dobrý den. Dobrý, Tropsy. Připravte mi účet, prosím. Služba. Prosím, vyplňte mi zatím laskavě přihlášku. Thank you.
Karličku, já mám hlad. Nechci si to zastavit na snídaní? Tady máš kousek dortu, vem si. Kousni si. Pěď, Karle! Rychle, jak nikdo nás neviděl. Tak pěď, prosím tě! Je to nesvědomí to zlo takovýho chlapa. Tak prosím vás, udělejte nám trochu místa tady. Tady všechno zpátky. Ještě. Lojsku, vzpomeň si aspoň, jak vypadalo to auto. Číslo si nepamatuješ, viď? No, já nic nevím. Šli jsme najednou to auto na nás vylítlo a potom ujelo. A nevšiml jsi, kdo seděl v tom autu? Nebo jakou mělo barvu, nevíš? Panenka. Taková strakatá panenka visela v autě. Na tom skle u šoféra. Kontrola vozidel, prosím doklady. V pořádku, děkuji. Tohle nám ještě scházelo. Třeba bych byla doma. Už nechtěla by se raději vlakem. Nerad bych se tady kolem Ostravy dlouho motal. Máš pravdu, jít radši sám. Tak na shledanou. Dal jenom pažout, nechce dát, prosím, on říká, že to nedá. Tak pažoute, jak je to s tebou? Prosím, pane profesore, já jsem tenkrát přišel do školy až 9 hodin a to už ta socha byla rozbitá. Tak to snad platit nemusím, to by bylo přece nespravedlivé. Tak podívej se, Vašku, to je tak. Když nikdo z vás nemá tolik cti, aby se přiznal, pak musíte nést odpovědnost všichni. No, ale pane profesore, dítě, já jsem přece nic neudělal. Tak dost a sedni si, já už nechci nic slyšet. Poslouchej, Tando, co je? Neměli bychom to přeci jenom říct. Neblbni, člověče, buď rád, že to máme v suchu. Panenko, necháš to na bagoji? Alenko, pojď se podívat, táta přijel. Ukaž mi, já chci vidět, ukaž. Podívej,
venku utíkej, tátovi naproti. Nazdar, Anenko. Tak pojď k tátovi. Dobrý den, Zdenko. Nazdar, čekala jsem tě už včera. Mautner tady byl, ani nevíš, jak ho to mrzelo. A byla jsi hodná? Trošku jsme zlobili. Kdo? Jirka nebo ty? Jakou jsi měl cestu? No, ušlo to. Tu Ostravu mi byl čert dlužen. Měli tam nepořádky, to víš. Do noci jsem s tím měl co dělat. Teď nenaříkej. Když jsem chtěla, aby si zůstal doma, tak to sis nedal říct. Já nevím, proč se tak štveš. Ty z toho máš? Lenko, hop, utíkej, Marítko. Vypadáš. Tobě není dobře, viď? Buď mě hlava jako střep. Pojď, nejdřív se naobědváme. Pak si chvíli zdřímneš. A bude to v pořádku. Ahoj, táto. To je Bašta, že už jsi doma. Nech tátu dnes na pokoji, není mu dobře. Běžte, děti, hned přinesu polívku. Tato, ty budeš stonat? Ale ne, to nic není. To za chvilku přejde. Co je nového ve škole? Už jsi byl z latiny? Ještě ne, ale taková nehoda se nám včera stala. Co? Jaká nehoda? Někdo rozbil na chodbě sochu. Toho císaře Augusta, co stojí před naší klasou, víš? Vyšetřovali to, ale nikdo se nepřiznal. Tak to musí zaplatit celá třída. Mhm. A ty víš, kdo to proved? Ale prosím tě, co pak kluci na sebe něco řeknou, když tě znáš? Alenko, k obědu. To si namaluješ potom, vystydla by ti polívčička. To je hezká panenka. Kdo pak jí maloval? Já sama. Sama? No, to si hezky namalovala. Ukaž, táto. Dneska máš jen bramborovou. Tu narozeninovou jsme ti už snědli. Škoda. Já vím, že jsi tam moc nepochutná. Lenko, co pak to děláš? To je nespůsob. A pěkně foukej. Je horka. Táto. Co pak? Když někdo něco vyvede a potom se nepřizná, třeba jako s tou sochou, tak to je horší než zbabělec, viď? Dej pozor, ať to na sebe nezvrhne. Alenko, co jsi to provedla? Nebacej mě, mami, nebacej mě. Ty jsi ale čunče. Taková velká holčička. To je hanba. Jirko, kolik potřebuješ na tu sochu? Všichni musí dát po 90 korunách. Tak dobře. Ty peníze dostaneš, ale musíš si je odpracovat. Karle, dej pozor na ten pofér. Pozor, pozor. Dnes ráno byl ve Frenštátě pod Radhoštěm neznámým autem sražen a těžce raněn 8letý Jaroslav Klimša. Pachatel z místa činu ujel. Žádáme bezpečnostní orgány, aby zahájili ihned pátrání. K této zprávě dodáváme. Jediný svědek událostí Klimšův spolužák si vzpomněl, že na předním skle vozu byla zavěšena panenka z pestré látky.
Kdo by takové auto v tu dobu na silnicích v okolí Frenštátu viděl, ať podá ihned zprávu nejbližší stanici Sboru národní bezpečnosti. Konec hlášení. To teď slyšíš každou chvíli. Co se dnes děje na těch silnicích, té hrůza. Aby se člověk pomalu bál být na ulici. Prosím tě, zavři to rádio. Nechceš prášek, Karle? Dám ti Veramon, ten ti určitě pomůže. Půjdu raději na vzduch. To mi snad udělá líp. Jirko, vlez taky pod vůz a prostříkej pořádně šasy, ať to tam nezaschne. Tato, ty dáš pryč tu panenku. Ale taková hračka hloupá, pořád se to houpe před očima. Co s tím? To se nehodí do našeho vozu. Slyšela jsi v rádiu, co se stalo? Byla to tahle panenka. Kriste Ježíši, jak se ti to mohlo stát? Já nevím. To ta Ostrava všechno zavinila. Ten verbl. Chlap zatracená, vytáhne člověka do Beskyd. Trošku jsme pili. Pak se to stalo. A co to dítě, Karle? Jak moc je? To je hrůza. Co když z něj bude mrzák? Já nevím, já se z toho asi zblázním. Na mou duši, nejradši bych šel a všechno na sebe řekl. Ale víš, co by to znamenalo? Budou mě honit po soudech. Přijdu o místo. Co potom ty a děti? Kdybych aspoň věděl, že mu to pomůže. Zdenko. Co budeme dělat? Takhle to přece nemůže zůstat. Co můžeme dělat?
aby ten chlapec zůstal naživu. Podívejte se, slečno, potřeboval bych, abyste tenhle návrh dodatečně zapsala, aby to bylo vaší rukou. Pan továrník Hájek. Ale to je 14 dní staré. No, právě proto. A tady je zrovna takové šikovné místečko. Zapomněl jsem návrh odeslat a nechci mít nepříjemnosti, víte? Podívej se, nechoď na mě s takovou. Myslíš, že do toho nevidím. Zapomněl si návrh odeslat a to auto zatím schořelo, viď? Ale prosím tě, co tě to napadlo? Počkej. Nebo jsi nezapomněl a to auto schořelo dřív, než si tu pojistku uzavřel. Tak co? Ale co ti mám vykládat? Podívej se, Hájka znáš dobře, ne? Škodná nezůstaneš. A mě znáš ještě líp. Tak co? Uděláš to? Co mám s tebou dělat? Luci, tohle je číslo, poslouchejte. Včera ráno srazila se v Praze na Klárově prudce jedoucí tramvaj číslo 12 s protijedoucí soupravou číslo 23. 9 osob utrpělo vážnější poranění. Člověče, kam se hrabeš? Já tady mám lepší zprávu, koukej. Piráti silnic. V pátek ráno srazilo neznámé auto ve Frenštátě pod Radhoštěm 8letého Jaroslava Klimšu. Hoch byl smrtelně raněn. Pachatel z místa činu ujel. Jedinou stopou je látková panenka zavěšená na předním skle vozu. Tomu já říkám zpráva. Kde pak s mašinou se to musí umět? Ale zdrhnout neměl, to je lumpárna. Jestli pak toho chlapa dostanu. Ty jsi houska. Prosím tě, látková panenka, tu vidíš skoro na každém autě. No Jirko, řekni sám, vy přece máte taky. Jak nemají číslo, jak jim upláchne jako nic. No to se ví, to je pitomost. Zprávy jako včera v rádiu. Asi nic jiného ještě nezjistili. Ale co ten chlapec, Denko? Jestli to s ním špatně dopadne. Tady stojí, že je v agonii, že se vůbec neprobral. Maminko, co je to v agonii? Prosím tě, dej tu žábu pryč. Alenko, pojď si hrát do kuchyně. Pojď. Poslyš, Zdenko. Co kdybych tomu chlapci něco poslal? Do nemocnice, víš? No, to bys mohl, Karle. Kdyby tak pán Bůh dal a ten kluk se z toho dostal. A třeba to nebude ani tak zlé. V novinách vždycky všechno dělají horší. Jirka už je doma. Naše operitní hodinka skončila. V tomhle Štefa Petrova, členka operitního divadla. Na zdraví, Jiří. Chceš tlačinu? Ani nemám hlad. Dobrý den, Třešná, Drago Čáskavský, Radišek Bobovský. Tato, proč vlastně si dá pryč tu panenku? Přečti si to. Myslíš, že se táta nechá zastavovat na každém rohu pro takovou hloupost, jako je panenka? Hm.
Mami, tak já bych se najet. Kde je to? Kriminální policie. To je Mautner, otevři. Dobrý večer, Rudolf. Dobrý večer. Co je? Nezlobte se, paní Zdenko, že vás tak pozdě ruším. Karle, pojď ke mně nahoru, musím s tebou mluvit. Co se děje, proč najednou? Nemůžete si to říct u nás, vždyť je to jedno, ne? To dost dobře tady nejde. Tak pojď se mnou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak pojď dál. Tak co máš, prosím tě? Proč si děláš takový caviky? Podívej se. To je krása, co? Pěkně ti vyrazil. A co jsi mi vlastně chtěl? Co pak tohle to je? Málo? Vážně? Nic jiného si mi nechtěl. Poslouchej, Karle. Z tebe pořádný kaktusář nikdy nebude. Ty nemáš proto cit. Chlapče, než kaktus takhle rozkvete, co je s tím pipláním? Musíš ho zalejvat, přesazovat, chránit tu rostlinku před hmyzem. Nezlob se, Rudolfe. Nechtěl jsem ti zkazit radost. Opravdu ne. Poslechni, Karle. Co je to s tebou? V posledních dnech se mě nějak nelíbíš. Tobě se něco stalo, viď? Ale ne. Co by se stalo? Však to znáš. Někdy se všechno najednou tak divně zamotá, že člověk neví kudy kam. A věř, radši by se ani neviděla. No a to nemůžeš přijít ke mně? Snad bych mohl pro tebe něco udělat. Nebo ti aspoň poradit. Snad bys mohl. A radši toho nechme. Ten Mautner se z těch kaktusů ještě jednou zblázní. Takhle člověka vyděsí. Mautner je dobrák. Co pak on ví, jak to s námi teď je? Možná, že by bylo lepší, kdyby si pro mě opravdu přišel. Aspoň bych měl pokoj. Takhle, aby se člověk pořád bál, že se to prozradí. Ale prosím tě, jak by se to mohlo prozradit? Teda, že by mluvil Verbl. Verbl? Ach, ten si to rozmyslí. A co Jirka? Pořád na toho chlapce myslím. Chodí teď mezi námi jako... Proč myslíš, že se ptá na tu panenku? Ale všim si toho, to je všechno. Uvidíš, do rána si na panenku ani nevzpomínáme. Podíval se na mě tak divně, že jsem se nezmohl ani na slovo. Ještě, že jsi mu dala ty noviny. To je hrůza. Vždyť já mu ještě nikdy nelhal. Zdenko, ten chlapec se to nikdy nesmí dovědět. Jirko, kam tak pospícháš? Ty dnes se mnou nechceš jet? Já myslel, že ještě nepojedeš. Nerad bych přišel pozdě. Jen se neboj a pojeď. Já na to šlápnu, to budeš koukat.
Tak si tam vles a vyjedeš sám, jo? Hlavně dej pozor na tu spojku, hezky pomalu pouštět. A opatrně plyn. Počkej, já ti otevřu. Tak pojeď! Tak vidíš, Jirko, dnes to bylo zase lepší. Pomalu už budeš jezdit líp než já. Víš co? Až přijdeš ze školy, vyjedem si spolu někam na silnici. Tohle už pro tebe nic není. Tak počkej. Halo, halo, počkejte na mě! Dobré jitro, Karlíčku. Dobré jitro. Prosím tě, vemeš mě sebou do města? Samozřejmě, jen si sedni. A tebe, Jirko, ať už víckrát u toho volantu nevidím. Nemáš ještě vůči list? V 22:133, tak mládenče, na tebe se podíváme zblízka. Máš ale postřeh, Karle. No, ujde to. Tak nazdar, Karlíčku. Nazdar, Rudolf. A děkuji ti za svezení. Rádo se stalo. Jirko, už nepojedeš se mnou? Těch pár kroků to už nestojí ani za to. Tak jdi. A ve škole žádnou rošťárnu. Zbohem, táto. Zbohem. Pane komisaři. Co pak? Co se mu stane? Komu? Tomu šoferovi. Jo, o toho autobusu. No, zavoláme si ho k nám a uvidíme. Asi dostane nějakou pokutu. Pokutu? Mhm. I když se nic nestalo? No ovšem, tak se přece jezdit nesmí. Chlapče, nebýt tvýho táty, tak jsme byli všichni tři už v nemocnici. A to by potom ten šofer, to by dostal větší pokutu. Jo, chlapče, to by pokuta asi už nespravila. Podvod. Návrh podepsal 3. Dostali jsme ho 14. A to auto schořelo 13. To známe. Vidíte, tak jsem přece neměl tak špatné informace. Zavolám okamžitě do Ostravy, ať jsem verbl, hned přijede. Počkejte, to by ho poplašilo. Načítal zbytečný rozruch. Zajte raději vy tam. Pane řediteli, nemohl by dnes výjimečně jet místo mě kolega Jandera? Ale kolego, co pak to slyším? Vždycky se tak bráníte, aby vám někdo jezdil po rajoně? Ostatně máte smůlu. Jandera je dnes v Olomouci. Nějak mi dnes není dobře. No, co se dá dělat, tak já pojedu. Poručím se, pane řediteli. Haló, Karličku. Prosím tě, když jedeš do Ostravy, zastav se ve Frenštátě. Tady jsem dostal telegram, že tam zemřel nějaký chlapec po úraze. Vyšetřím, jak se to stalo. Děkuji. Zdenko. Co se stalo?
umřel. Teď už je to vražda, Karle. Představ si, že ještě ke všemu tam musím jet a vyšetřovat to. Takhle to dál nejde. Když dali všichni, tak pro tebe nebude platit žádná výjimka. To ne, chlapče. A proč se vlastně tak bouříš, co? Prosím, pane profesore, tak já to teda řeknu. My doma nemáme na vyhazování a když mi naši dají těch 90 korun, tak si nebudu dlouho moc nic koupit. A jak já k tomu přijdu? Máš docela pravdu, Vašku. Ale nejsi přece sám. Jak k tomu přijde celá třída? Každý z vás teď na to doplácí, že máte mezi sebou jednoho rošťáka a k tomu ještě zbabělce. Poslouchá nás, ví, co si o něm myslíme. A je pěkně sticha. Nechá vás všechny s klidem platit za své uličnictví. Nevím, kdo to je. Možná, že seš to zrovna ty. Nebo tady holeče. Nebo vrba. Komu z vás teď mohu věřit? Musím prostě podezírat každého. Sedni. Tak, a budeme zkoušet. Prosím. Tak, doležele. Pane profesore, tu sochu jsem rozbil já. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás. Přejete si, prosím? Já jsem doležel z ředitelství pojišťovny Čechy. Těší mě. Přijel jsem kvůli té nehodě. Kvůli tomu neštěstí, víte? Aha, Jarek Klinčů. Tož pojďte dál, pane doležale. Přijměte místo. Posaďte se, prosím. Tak co byste potřeboval vědět? Především, jak se to stalo. Jestli byl chlapec na cestě do školy, nebo ze školy, protože jinak by celé to pojištění... Už to mám pro vás všechno připraveno. Tak tady je protokol od SND. A tady chlapcův úmrtní list. Ono stejně celé to pojištění tomu synkovi nebude nic platné. Představte si, že se mu to stalo na chodníku. Šel ráno do školy ještě s jiným chlapcem. Já vám ho zavolám, chcete? Ne, děkuji, neobtěžujte se. To není zapotřebí, pane řidičí. Šofér, kdo ví, snad byl podnapilý, měl z ničeho nic na chodník a Jarek chudák na to doplatil. Pane řidičí, prosím vás, řekněte mi, zkusil ten chlapec hodně? Abych pravdu řekl, asi moc ne. Rozmačkal mu to hrudníček jako skořepinku. Už se ani neprobral z bezvědomí. A byl to šikovný chlapec. Kdybyste věděl, co to dá práce, než se takové synčisko naučí číst a psát, než se z něho stane doopravdy člověk. No ale vy u vás pojišťovně jste zvyklí na takové malé rýže. Mohu si zakouřit? Prosím.
A takových případů je teď spousta. V rádiu to člověk slyší každou chvíli. Ti lidé by zasloužili. Víte, kdyby bylo po mém, dal by na to trest smrti. Co říkáte? No, to snad byste trestal moc krutě. Věřte, pane řidicí, takový člověk je stejně na do smrti poznamenán. Prosím vás, kolik pak jich chybnou? Panáček na autě. Co to je? Nebudu vás déle zdržovat. Děkuji vám pěkně, pane řídící. Poloučím se. Naschledanou. Ale co pak tě to napadá? Jasná, pane Verbl. Prosím vás, jak jste si mohl myslet, že vám na tohle naletí? Ten vůz chodil nepojištěn, že? A pak se narychlo sepsal návrh, s falešným datem samozřejmě. Prosím vás, jak vás něco takového mohlo napadnout? Co pak vy jste měl tohle zapotřebí? Víte, pane přednosto, někdy se člověk dostane do maléru, ani neví jak. Co s tím teď uděláte? Náhradu nevyplatíme, to je jasné. To hájka proženeme soudně a vy přijdete o místo. Pane Verbl, na okamžik, prosím, máte tu návštěvu. Promiňte, pane přednosto. Prosím. Slyšela jsem, co jsi mu říkal. Budeš to hlásit? Samozřejmě, je to má povinnost. Tak se podívej, Karle. Ten zápis v tom žurnále jsem provedla já. Jestli to na Verbla praskne, tak jsem v tom taky. A co já mám dělat, prosím tě? To je tvoje věc. Ten kluk v tom Frenštátě umřel. Víš snad o tom? No neboj se, neřeknu nic. Ale z tohohle mě musíš dostat, rozumíš? Slyšte, pane kolego, vždycky jste mýval své věci celkem v pořádku. To by byla přece škoda, kdybyste si pro tohle měl zničit existenci. Pokuste se to nějak urovnat. Já bych mohl udělat tolik, že bych o tom prozatím nereferoval. Děkuju. Děkuju vám, pane přednosto. A jak myslíte, že by se ta věc dala podle vás nejlíp? No. Musíte se domluvit s tím hájkem. Ano. Pan továrník od nás nic nedostane. My nepodáme trestní oznámení ani na něho, ani na vás. A pojištění zrušíme. Co chcete víc? Děkuji vám, pane přednosto. Děkuji vám mnohokrát. Nikdy vám to nezapomenu. A šach, Jirko. To už je matné. Co tě to napadá?
Jen si trošku lám hlavičku, ještě máš několik šancí. No, tak dělej, já čekám. No vidíš, to není zrovna nejhorší. Ty jsi mě udělal čáru přes rozpočet. Ale no, co to tam děláš? No počkej, ty budeš byta. Podívej se, jakou mám skou panenku. Na mou duši, to je ale krásná panenka. Ale ta se spíš hodí tátovi do auta. Víš co? Dáme mu ji a on s ní bude jezdit, ano? Táta si ji do vozu nedá. Co pak se bude pořád koukat, jak se mu hází před očima? Strejdo, který je král? Ten největší. Ten? Ano, ten. Dědečko zlatá, teď jsi tomu dala. No, kde pak to stálo? Kun, já myslím, Jirko, že už to nedáme dohromady za nic na světě. Ale na to vyhrála. Táta přijel. Pojď se mnou, Alenko. Budeme spolu tátovi na pole. Táta už je tady. Nazdar, Karle. Nazdar, Rudolfe. Tak pojď, pojď, už na tebe čekáme, viď, Alenko. Nazdar, Alenko. Nazdar, tady máš klobouk a tady máš aktovku. A pojď. Dobrý večer, Zdenko. Máš něco k jídlu? Já mám hlad jako... Pořádně ti vytrávilo, viď? Kde pak si vlastně jezdil? Ale v Ostravě. Já jsem tam teď víc než doma. Tvoje paní to taky říká. Vidíte, paní Zdenko. Pojď ještě na kousek řeči. Nezlob se, ale já už jsem tady dlouho. A pak zítra musím stávat brzy do služby. Tak hezky se vyspí, Karle. Dobrou noc. Dobrou noc, Rudolf. Nazdar, Jiří. Dobrý večer, tati. Dej mi noviny. Jirko, co tam hledáš? Kapesník. Víš přece, že kapesníky jsou tady nahoře. A vůbec už je pozdě. Běž spát. Dobrou noc. Dobrou noc. Proč jsi dnes na toho chlapce taková přísná? Přišel mi dopis. Snad tě bude zajímat. Tak to je ten tvůj verbl. Má nějak malou ruku, nezdá se ti? Zdenko, takhle přece mě nemůžeš. Podívej se. Všechno ti vysvětlím. Prosím tě, co chceš ještě vysvětlovat? Co pak to není jasné? Já už opravdu nevím, Zdenko, jak bych tě přesvědčil. Musíš mi věřit. Za celou tu dobu, co jsme spolu, jsem nic takového neudělal. Až teď. A vidíš, jak jsem na to doplatil. Ty, pořád jenom ty. A co ten chlapec chudák a co jeho a děti? Zdenko, je to horší, než si myslíš. Teď už to nemůže být horší. Představ si, ta holka se zapletla do pojišťovacího podvodu a já to teď musím krýt.
Zdenko, měj rozum. Nedělej mi to ještě těžší. A co vlastně ode mě chceš? Mám tě snad litovat nebo co? Kdyby nebylo dětí, věděla bych, co mám dělat. Co tady děláš? Šel jsem se napít. Měl jsem žízeň. Tak si běž lehnout. Co jestli ten chlapec něco slyšel? Děláš dnes tak dlouho? Pospěš si vystydne ti čaj. Jdu. Dobrý tro, tati. Na zdraví. Tati. Co pak? Já bych s tebou rád mluvil. Teď můžeš. Tak co bys chtěl? Když já bych to chtěl říct jenom tobě. Tak víš co, Jiří? Půjdeme dnes spolu pěšky a pohovoříme si. Ano? Ano. Tak co, Jirko? Co je s tebou? Celou cestu mlčíš. Co jsi mi chtěl říct? Táto. No. Pamatuješ, jak jsem ti říkal o peníze na tu sochu, co se rozbila? No, a co? Tu sochu jsem rozbil já. Ale včera jsem se ve škole přiznal přede všema. A budu to muset zaplatit. Přes 2000 korun. Víš, táto, ty jsi vždycky říkal, že chlap nelže a že se nemá vykrucovat. Tak proto jsem se přiznal. Mhm. No dobrá. Táto, ty se nezlobíš. Ne, Jirko. Dobře jsi udělal. Líbí se mi, že nelžeš. Jsem rád, že mám tak poctivého synka. Děkuju, tati. Ten Jirka mi dal, představ si, vrátil mi moje vlastní slova, že chlap nemá nikdy lhát, a když něco provede, že se má přiznat. A já se musel tvářit protektorsky, žvanit o charakteru. Steno. Já už dnes nemohu do kanceláře. Zase mezi lidi. Dívat se jim do očí. Zase lhát. Prosím tě, buď tak hodná, zavolej do úřadu, že mi dnes není dobře. Že přijdu až zítra. Zítra? A co jim řekneš zítra? Ahoj, kluci. Ahoj. Až patický cvígro. Vem si ho v tašce. Já, kluci, Jirka doležel, už si hraje s panenkama. Kondo, dej to sem. Jirka si hraje s panenkama. Oh,
Kampat, kampat. Puste mě. Hledáš někoho mladenče? Prosím vás, je tu někde pan komisař Mautner? Ano, je nahoře. Jsi s ním mluví? Ne, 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 děkuji vám. Já tu na něj počkám. Tohle už přestává všechno. Ten kluk si pomalu bude dělat, co bude chtít. Jak pak by nevyvede darebáctví a ty ho za to dív nepochválíš? Co z něho takhle bude? Ale prosím tě, náš kluky hraje někde čutanou a zapomněl na všechno. Až se vrátí, tak mu domluvím, no. Ty mlč, ty máš nejmenší právo někoho napomínat. Tak dost, Denko. Jsi nespravedlivá. Ty si dělej, co chceš, ale děti si od tebe kazit nenechám. Dobrý den, je Jirka doma? Ne, ne. Nepřišel ani k obědu. Co pak nebyl s tebou? Ne, nebyl, ale nechal si ve škole aktovku, tak jsem myslel, že... A kde je, nevíš? Já nevím, on Jirka ráno ve škole z něčehož nic brečel a potom najednou utíkal pryč. Tak jsem myslel, že šel domů. Jirka, že brečel? A proč? To já nevím. Tak zbohem. Děkuju ti. Nazdar. Vidíš, já to věděla. Jestli se mu tak něco stalo. Se vrátí. To sice líp ty. Pořád jenom spolehla, že všechno nějak dopadne. V tom frenštátě si ujela, víš, jak to dopadlo. Mě si obelhala, taky myslíš, že se to nějak srovná. A teď sedíš a čekáš. Přestaň s tím. Vždyť už to není k vydržení. Tak proboha tě prosím, něco dělej. Tak já se po něm podívám. Zajedu na policii a Mautner mi pomůže. Kde jsi byl? Já už tě chtěl jít hledat. Takhle se chodí domů? Já tady strachy div neuschnu a synáček si někde běhá. Kde se stoulal? No tak, Zdenko. Ty buď ticha. Kde jsi byl? Tak budeš mluvit? Počkej, Zdenko. Takhle přece nemůžeš. Pust a nestálej na mě. Jirko, co to děláš? Tak měj rozum. No tak, Jirko! Tak Jirko, co je to s tebou? Maminka má pravdu, nesmíš se toulat. Kam pak by to vedlo? To přece nesmíš. No tak, Jiříku. Jdi pryč a nesahej na mě! Co si myslíš, ty spratku? Takhle se mluví s tátou?
Jen mě tluč, tluč si mě jak chceš, stejně si zbabilec a nic víc, zase uteču a tady s váma nezůstanu. Proč bys utíkal, kdo ti co udělal? Tato, já všechno vím, to jako v tom Frenštátě umřel a ty co tam nechal, že to ujel si. Jirko, pojď se mnou. No pojď. Bohem.